Takže zdravím vás všichni, co se díváte, nedíváte, nebo díváte se na své nechty, pilujete a tak. Minule jsem skončili jsme, když to budu tak zvláštně říkat, zde. Tady prostě. A dneska máme ji za admirálem Hevrokem. Plus... Jak truhlici ve stopkách? Prohledej. Plus tohle. Zjistit víc o truhlicích. Což bych řekl, že jsem splnil. Ale vůbec nevím. Jinak asi si myslíte... No proč to tady poslouchám, když tady je akorát... No, načuráno. Kdo pak to asi mluví, že? Lítají tu mouchy. Mouchy to nejsou. Tak, další kontrolní. Tady někde musí být hlubší voda. Nebo co bych to měl? Dobré. No jo, už si to zase pletu. Zbytečně použil many. Tady jsou hlávky. Vím, že to mám jít. Jdu blbě. Takže máme prošperkovat šperkovnicu. Nemýlím-li se. Uží klíč od starých stok. Jo. Tak a tady budeme dělat jako, že tu ne jsme. Hop. Jedno a druhé. Nevím, jestli tento díl, tenhle pártík, je sedmý. Sedmý. Myslím, že je to sedmý. Nejsem si teď jistý. Kam to jdu? Jedu špatně. Ale uvidíme, snad bude vydařenější. O! Děvka z krámu. Už máš nějaký jinak? Ne, máš pořád to stejný. No jasně, že jsem byl v kanálech. He's with Admiral Havelock now. They want to talk to you. Myslím tě. Ty toho nakecáš. Taky budu kroutit zadečkem. Co už tebe udělali tu huličku? Ne? Co? Celino? Nebo Cecílie? Není tady někde něco na stolech? Dust here, dust there. Prach tady, prach tam. Feels like the whole world is dusty. No, dobré. Corvo. I trust you remember Martin, an overseer before, and perhaps again. No jasně, tohohle buzíka jsem zachraňoval, protože si šel užít minulou noc s nějakou děvkou. Ale ty o tom nevíš. We know where Emily Caldwin is being held. The Golden Cat of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel. But there's an unfortunate twist. It appears that Pendleton's own kinsmen stand in our way. The twins, Morgan and Custis. Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need. Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally. I think it's best. Kamže to mám jít? Ještě v té Golden Cat z likviduje Pendletona, kde se s převozníkem samomělem odsplujte. To je najednou toho moc, ne? Ne? Tohle dáme skrýt, ať se to nezobrazuje. Takže jdeme na dvojčata. Aha. Kde je Emily? Tohle skryjem taky. Takže hurá lidičky, dneska budeme mít... jak bych to nazval? Kudy to mám vůbec vylíst? No, tak třeba tudy. Fíha. Zase přesunuli v čase? Je to možné?
se mi to zdá. Žádné runy tu nesu. Akože tu nesu runy. Runy. Popelnice. Můžu do ní kopnout. Co tu je? Minca? No vůbec nevím, teď mi to neukazuje. Že mi to neukazuje. Kde jsou dvojčata? Takže dneska budeme mít hot dog asi. Ej, smradlová popelnica. Nič. Jak to, že tam nejste? Aha. Takhle je. Takže nejdřív musím asi za samíkem, co? Jak to tak vidím, tak asi jo. Šup. Dostaneme se na střechu, co? Da. Tak asi ne. LB. No jo, kde pak máme Samuela? Ten bude tady. Au! Už se lekl. Corvo, a moment, if I may. No jasně, že můžeš. Co potřebuješ? Cigarety, alkohol. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words. Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted in quarantine for having the plague actually has the plague. Wow. I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the city watch. So it'll be dangerous. Now, Vážně? Please do it before I change my mind. Kecáš. Já ti nevěřím, že to bude nebezpečný. Prosím tě, vypadni. Takže... Samík. Kde máš to? No. Charonovi sourozence a příbuzný. Jo, zatím jsem tak nějak v pořádku. I'll take you to the Golden Cat when you're ready. I've taken Lord Pendleton enough times, believe me. Mhm. Podívám se po Emily. Já se nechci podívat whenever po Emily. You're ready, I'll be waiting. Já chci ty. Dvojčata. S prvníkem. What the hell? Tak to tady asi fakt nebude, to bude jinde. No dobře, tak se jdeme jakoby podívat po... Už jsem připravený, vyhoněný, ulízaný, umytej. No, i kočky jsem nakrmil. Dneska mi to jede kolem 20, když se to nahrává. 26, 27, 30, tam skáče 29, 30. To už je asi náročnější, protože je to ve větším prostředí. Vážně, že budu muset to půjčit tam. Budu Halgerová městě. Asi plány se mění. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hold up at the old Dunwall whiskey factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bring him back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Takže pojď. Be careful going up the street, Corvo. A river hand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clavering now. I guess you getting rid of Campbell shook up the Lord Regent. Takže máme tu volitelný. Tak já výjimečně splním volitelný.
Tenhle ten vyškrtnem. Tenhle aktivuju. Nebo je aktivní? Jseš aktivní? Nejseš aktivní? Jak to, že nejseš aktivní? Jo, jseš aktivní. A půjdeme, takže to jdem, do ty palírny. Tvé činy mají na město vliv. Větší počet mrtvých má na následek více krys a truchlíci. Odlišné reakce tvých spojenců a temnější zakončení celého příběhu. Chaos. Co to tam? Co to je? Ty kráso. A hlavně odkud? Co to je? Nejsou to ty roboti? O, hele, kostěné amuletky. 160, 120, 97. Chudáci, já vás chci vybrat. No takže už asi přituhuje lidi. Snad se mi to... Já to jsou, nechci, nechci. A je z tebe prach. A já nejsem žádný vrah. Bojuj, lidi, bojujte jenom s virama. Help. Tom je další? Jsi na tom? Jsi na tom? O, krysy? Řekl bych, že tady krysy žádné nebudou. Protože, a jelikož, já vás všechny zatrolím. A, já tu nejsem. Help me. Hej, kluž. Rada? When I find you, it's going to be better. Co to tady je do prdele? Kde se beru? Neladí. Hle, chlebiček. Lektvar. Nejdu tě. Já nejsem žádný slizoun. Takže lidi, ukládám. Já vím, že to vypadá jako srabárna, ale... O, jdem rozkoše. Tak kde pak seš ty? Krysí, krysí, krysí. Tě překvapím. Já jsem pobalej, ale vůbec to nevadí. Protože jsi nezmizel. To je divné, to je čudné, jak říkají. Říká se po slovensku. Takže to máme jít. Oni tady mají obrano, věš? Jak ji zlikviduju? Help me, nevíte to lidi? Tak mi napište. To tu snad normálně ani není, ne? Když se nedostanu. Takové kanóny. No tak to bude žrádlo tohle. Odveď jsou kabely. Takové dělo. Ono to nemá kabely? Kde se to vypíná? Tudy to nejde? Radlavá popelnice. Attention, Dunwall citizens. Anyone with information pertaining to the death of High Overseer Thaddeus Campbell. Seš hodnej? Hey,
You're just the man I was looking for. Slackjaw's wanting to talk to you. Yeah? Ne, já tě ještě okradu. Já aspoň myslím. Nemůžu tě okrást. Jak to? What a mess, huh? Whole town's gone to trash. Den, to čertu. Jo, oni mě vidějí. Tak na tohle se zatím vyprdnem. Máme tu. Tamhle jedna. Dobrý. Tak se tam portnu. Dá mi to, nevadí. Co to je? That him? Yeah, he's the one. Hey, we got a message for you from Slackjaw. He wants to talk at the distillery. Je, oni mě pozvou dál, vy jste ale hodný. Díky. Takže jdeme do Palirenské. Danvalské, na Danvalsk, Palírna. Danvalská Palírna. Tak, abych to asi zhruba řekl. Jsou hodní nebo jsou zlí? Jsou hodní. Zatím. Dobrý den, občanský průkaz, prosím. Remotluk. Don't make me take that away. Jak mě... Ty seš příjemný jak osy na zadku. Metrů. Čau. Co to máš ty vole? Máš z toho ne? Z kolotoče. No víte jak jsou ty automaty. Dostanu se tam? Tamhle je. Slackjaw be waiting for you. No ale. Jak vidíte. To nevadí, tohle se hodí. Žiletkové miny. Easy. Ain't you heard? Slackjaw keeps the good stuff for himself. Rest of us get one part elixir, three parts. Nemaj kazetu. Oh, that's just to make the swallowing go smooth. Well, I ain't taking no chances on getting a plague. Drink till you drop. That's my motto. Banting. Obchodník s uměním má skvělý vkus. Jestli tady ještě někdo stojí za. Jestli ještě někdo stojí za okradení, tak jen je to on. Takže otevřete. Jo, safe. To jsou zlošinci. Takže co já vím? Poznámky. To bylo. Koli. Setkej se v palírně s Slackjawem. Slackjaven! Kde pak si? No tak. Hey, shut up! Já nebudu nic držet. Pánové, prosím vás, mohli byste uhnout naší staré babičce, která prochází? Děkuju. Kdy se tam dostanu? Aha, nahoru. Jsem tu dřív, heč. Hej, cože? No nechápeš to? Máš smůlu. Doufám, že tě učili zavírat. Že to má být? Tyhle, zase ten kostěný amulet. Kde seš? Hele, tady se nefluše, jo, kámo. Co se ti nelíbí? 16 metrů? A teď mě tu zavřou a já se nedostanu ven. Návod k použití. Prosím, za prvé,
Vložte prst do levého ucha. Za druhé. Vložte druhý prst na druhé ruce do zadku, do řitního otvoru, abych byl přesnější. Za čtvrté, pusou odevřete plnou lahvičku a pokračujte k vyprazňování. No, to by šlo. Není tu někde něco... Co tady pořád flušeš, ty seš ale hovado. Jo. Hej. My men were right. Moji chlapci, vypadáš jako někdo, kdo vraždí. Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those two Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, slack your nose. Them boys are twins, rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests and the like. But you're gonna walk in there, dressed like that, and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them too. If you're doing something for me first, understand? No, someone, já ti rozumím. I don't know who is killing my men, taking my territory, stealing my goods. Might be a fellow name or Galvani. I sent my best man to investigate, but he went missing and... Well, now I need someone to find him. Já to udělám, pokud máš dobrou bábu, jo? He lives nearby on Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get you a better way into the Golden Cat. Takže, nové indicie k misi, myši, naplníme kde to, že to máme strčit sem. Prázdná lahvička. You wanna make some bootleg elixir for yourself? You go ahead. Can't have you catching the plague. Uf, morek. Chybí. Vezmem si navíc, ne. Nebudem troškařit. Ono už to nejde, to je škoda. Takže, co mám dělat? Dalšího. Volitelné vědi do ordinace doktora Galvaniho. Dobře. Galvani. Není tu ještě někde něco? No nic. Čau, hromotluk. Mám rád půdy tvý růže a přej si, co můžeš si přát. Zkusím vyzvednout ten kostěný amulet, než pojede tramvaj 2.3.15. Jo, já jsem vůbec ani nezreferoval minulý díl. No, to už jste snad viděli. A on mi to nedá, prostě. Kde je ta další? Já? Kde to bylo? To byl ty? Bacha, tě nepropichnu, udělám ti tam něco prostě. Ticho, buďte oba. Dominik nerozhoduje. No tak se dívej, ne? Rodinné problémy, omlouvám se. Takže jdeme za Galvanem. Nepletuli se. Battle Street. Nebo Bottle. A hurá na ně! Všechny krysy! Tyhle, těžký nepřítel. No a kam je? Kam? Look out for the watch. Víš co? I got no respect for the law. What the fuck are you looking at? Pšš. Stanu se na to, kurňa. Nedostanu, ale sem bych mohl. A chci tu runu. Je
to bylo? To já ten amulet. To je tady někde v baráku? Tipe. Jo, já už vím, pardon. Hop. Co jsi zač? To už se nepočítal. Další! Tak to nebude. Ještě někdo? Co? Ještě jeden? Ještě jeden! No tak, kde pak je? Kukuč. Já neunesu víc munice. To se mi nelíbí. Aha, to je munice. Ten tátník, obrat. Já jsem myslel mince, omlouvám. Skrotočka. A tady máme ten košťák. Pardon, já se zase chvíli vrátím. Protože musím vyřešit tady děti. Jsem zpět. Ani jste to možná nepostřehli. I když to budu muset jakoby střihnout. Vidíte, že to hraju jako to normálně. Takže se to dá. Plně bez problému. Jenže mě to více baví na ovladači. Já vím, že to není. Tohle prej nemůžete dělat na myši. Teda na ovladači, že to prej nejde. Někde na YouTube jsem to viděl. Ono záleží taky u jak které hry. Pokud byste to uměli, tak to zvládnete úplně, ale úplně perfektně. Není tady ještě jedna? 71, 105. Vůbec se mi to. Tudy se tam... Halo, je někdo doma? Jinudy. Wow, tamhle je jeden. Já musím zkusit překvapit. Oh. Dobrá věc se podařila. Moje hlava zvítězila. Nemůžu sebrat čipky? Pak to je? No, jestli budu mít to, já si to seberu mimo záznam. Nebudu zdržovat, protože to jsou drahocené minuty. Takže se sem vrátím, určitě. Ale už koukám. What the fuck? Kde seš? Kde seš? Hele, dědulo. Want to look at some of the things I've found? Good prices, I swear. Jo, vážně, přísaháš, že by za dobrou cenu? 200. Seš blázen, náboje. Aby je ukradené ze zásilky strážných. Co to je? Schéma čočky. Schéma sokolových receptů. Jo, tak... Pardon. Tady je... Chrání před krysím morem. Tohle se může hodit. Zbírej schémata zpřizvni si tak i Pierovi hodině hitpic nové vylepšení. Paráda. O, na tohle nemám. No vidíš, tohle se hodí. Díky. No. Jo. The doom of Pandizia has come to the city. The river rushed in when the barrier broke. The whole district went dark. Už jsem byl, že jo? Vzpomínáte si?
jsem to... Zápalná šipka. Ne, pomoc! Ohně stroj! Není tu ještě někde? No, tak vidíte, je tu věcí. A už bych si mohl koupit schéma. Takže já nevím, bude 8. Tento díl bude přibližně jako předchozí, když jsem to fuj smradlova říkal. Kudy, tudy? Bych měl zavřít tu popelnicu. Co tam můžu dostat, že? No tak. Co pak tu je a co pak tu není? Všude nikdo. Doma nikdo. Dělám strašný rozhruch. Tak si měl dávat pozor. 66 metrů, tak vidíte, já možná... A to bude někde v podzemí. Jo, já jsem si chtěl doplnit manu. Tohle asi lidičky nepřežiju, ale vůbec nevadí. Tak. No, stojí to hodně elektvaru. Jo, já si to pletu. Tak tohle jsem pěkně pokašlal. Jak utluče srdce chudákovi. Já jsem vůbec nepočítal, že tu budou. No a teď, abych uklízel těla, že? No. A je, zbytečný. Praže, ke mně. Ke mně, mně. Je to voláš asi... Je to voláš z balkonu. Jo, ty víš o mně, já vím o tobě taky. Ale nechodíš, víš kam. Nejde, ještě že jsem je tady vykýlil, ale... O, krysy! Ne, teď se můžete podívat na lidskou anatomii, koukejte, tomuhle chybějí zuby. Dobře, slíkli ho i z šatu. No nic, vypadá to jak ze zombie. Ne, já nechci, abys mě viděl. Discanet. No dobrý. Budeš stát? Co? Já bych si chtěl tam portnout někam. Já tam se nedostanu rychle, že? Vej port nemám. Vej, mě to stačilo nahoru zatím. Já blink. Nic, jo. To si děláš srandu. Oh, dobře do guli, kamarád. Mám kamaráda v rákosí, když nedokáže spát. Takže zjistíme, co je v Galvánu, u Galványho a... Not a big deal. Maybe you can go up later and take a look after the other two are gone. Huh?
Co? Co? Říkáš něco? Tady si sedni hezky, lehni. Krysy. Aši. Tyhle, tady je Krys. Musíme ještě opatrovéš, jo? To je škoda. No. Trezor. Ten určitě neotevřu. Jakože... Přejdeš kombinaci a vědět kombinaci. To řešit nebudu, lidi. Tak já se zkusím teda juknout takhle, jestli nejde vylézt vejš, ale nejsem si jistý. Nemáš, takže to vezmeme, fajn, nevadí, fajne. A hop. Tak to jsem nechtěl. To je troll, co? Let's play. Když se daří, tak se voda vaří. Já si to tady uložím. Kdyby náhodou... Zabiju. Pojď potichu. Vidíte, musím mi křičet na děti trochu, což se mi taky nelíbí osobně. Říkám, že to mám opratovačky. Proč si to pletu? Nevíte? A tady už jsem byl. By snad nikdo nemohl, bo nemusel být, ne? Kolik vás tam je? Dva? Je, já tu nejsem. Za podezřelý, budem se mít na hranice. Za podnapíšem dohlášení. Pešlo dohlášení, snad nemůže. Že jo? Likvidát se bez práce. Jak to, že tenhle nespopelnil? Aha, asi kvůli tomu, že... mě viděl. Udělal, ha? Nejdou topinky, nebudou lidičky, nebudou topinky. Ještě do háje, myšky. Tamže? Šípky. Nic. Najdi kravliho. Postraň se na těla. Prázdná lahev. Co s tím? Jo, tady je. Jo. No a co s tím mám jako dělat? Tom ho mám celou dobu níst? Jste se zbláznili, ne? Ani utíkat nemůžu.
Kudy? Ty dveře nejsou. Lidičky, oni to nejsou dveře. Jak je to daleko? 28 metrů letecky. A ještě, že máme many. Kde pak jsou ty dveře? Táhne za... Ale... To nemůžu ani otvírat. Cože? Tak si děláte srandu, ne? Co to jsou metru? Jsem zvědavej. Aha, že bych se dostal tudejdle. Speciální dveře? Ne? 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 Tak ne, no. No jít, no a tělo tam nechám. Asi jsem ho neměl brát. Kde jsteš? Kde jsteš? Já jsem tady. Haha, dobře mu lítla hlava. No. Konec legrace. A běžíme. A je v té popelnici ještě něco? Běžím. Budeme odpočítávat. 10, 9, 8, 7. Hungry? Well, don't eat river crab. Možná to nejsem. No, jo, mám. Jdeme do palírny. Hey, wait a bit. What just occurred to you? How come it's always me who pay for the whiskeys? Shush up your mouth. Drž hubu. Když za práci dostávám dost peněz. Čekaj, kam jdeš? Jdeš to bura, ne? Nevadí, když si to vezmu, že ne? V okolí je runa, nebo kostěný amulet. Já ho mám prej použít, když vím, kde je. A nemůžu to vzít. Ale. Bych se nautíkal, že bych se tam dostal. Čau, kamo. Je takovej halogen, máte taky doma? Je to dobrý? Asi jo. Proč jsem tady? Kam to mám jít? Lidičky, help! Ježíš, on je zas támhle troll. Tak jsme se proběhli. A tímto se s váma rozloučím, až dojde dialog. A u dalšího pokračování na tuhle epickou hru, podle mě, s Jezdcem 12. Na viděnou. What's this? Information for my missing guy. Let's have a listen. Picked up anything good? Blackjaw. It's me, Crowley. I'm making this in case I don't make it back. He was right. There is someone wants you dead. Wants to take over the distillery and the whole Bottle Street gang. And you'll never believe who it is, either. At first I didn't. That's why it taken me so long. I wanted to be sure. What's that? Fire! No! No! Ah! So Crowley's dead. Too bad.
He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slapjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the golden card, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat brothel. See that? Slackjaw keeps a bargain. Just as good as them men who run the city. Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again. I could get rid of the Pendletons for you. Quiet-like and without killing them. But you gotta do something for me in return. The Cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients. Including an arts dealer named of Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies. Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why. So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers. Just like that. You ain't never even gonna touch them. And I promise, I won't kill them, and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is. Tohle asi lidičky nepřežiju, ale vůbec nevadí. Zápalná šipka. A to máš, ohně strojí. Tak. Odstojí to hodně elektvaru. Jo, já si to pletu. Já nevím, kde 8. Tak tohle jsem po tento díl pěkně bude pokašlal. Bude jako předchozí. Jak utluče srdce, když jsem to fuj smradlava. Říkal. Jsem vůbec nepočítal, že tu kudy, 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 tady. A teď já bych měl zavřel těla, že? Kutelnicu. Tam můžu dostat, že? Ne, zbytečný. No tak, tu je, co to není? Stráže, ke mně. Ke mně, mě. Kde nikdo? Kdo má nikdo? Je to vaše asi. Byla strašný rozhod. Jsi měl dávat pozor. Jo, ty víš o mě, já vím o tobě taky. 66 metrů, tak vidíte, já možná...